Jsme jmenuji Marcek a já vás vítám u dalšího dílu ze série Road to Super Sonic Legend. S touto sérií jsme měli na chvilku pauzu, protože jsem s ní začal trochu pozdě a do legendy už jsem toho bohužel nestihl. Nicméně tuhle season si proto jdeme naplno. Trošku se nám restovaly body kvůli nové sezóně, ale to nevadí. Jdeme si pro ty body zpátky. Dneska budeme hrát zase jen solo queue, takže uvidíme, co potkáme ze teammatey. Tak, pojď, co nám hra nadělí? Sushi? Máme ho v týmu? Nemáme v týmu sushi, no tak to je pěkná bída. A tak stejně ho nemusí, máme syna v týmu, OK. Není to teda můj syn, ale prostě týpek s nickem syn, OK. Jsou dvě N, takže není to můj syn. Klidek. OK. Jdeme se soustředit na hru, potřebujeme vyhrát a synek dává, let's go. Nemusíme ani pořádně nic dělat, i když to mám tu asistenci, tak mám pocit, že jsem skoro nic neudělal. OK, dobře, vyhrál jsem tady, challenge, dobře. Byl to, koukám, ideální pas pro synka. OK, a mi nechá ten boost, tak to jsem nečekal, OK. Nevadí, tak jsem byl spokojen tady s malýma pedíkama. A ty pedí tady nechá samotnýho. To je borec. Nechal mě v tom samotným, ale nakonec jsme se to teda postarali skvěle. Tak, 2-1. Oh. Stíhám to? Yes, no aspoň, že takhle. Tak, rychle zpátky, aby jsme tam nenechali moc dlouho samotného. Moc mu teda nevěřím. Oh, mám to brát jako přihrávku? Pokud jo, tak to teda bylo nic moc. Ty vole, jako... Čekal jsem to trošku rychlejší, trošku svíšnější ta střela, ale svůj účel to splnilo, takže za mě v pohodě. Nakonec to tam prošlo. 2-0, krása, paráda. Tohle... já jsem potřeboval ten boost, já jsem doufal, že tam jsem rychlejší na tom boostu než on. Sushi nás pojebává. Tohle bacha na to, jako. To nemá, ne už. OK, dobře, měl to. Naštěstí ten druhý nešel, což je... což je samozřejmě dobrá. OK, no to stíhá, kámo, tak tohle bychom dali. To bylo pok. Ještě jde touch. Nedrhím ho. Shit, tohle nemám potáčet. Mám to přihraje, a já nemám boost, takže otočíme to až teďka. Tohle byl asi fake, I guess. Tohle nestihnem. A báli se, že to budu ještě... Běž! Nice, singu, pěkně, to je vončo, Kami, to je vončo. Protože jsem to nečekal, že to teďka stihnu. A tohle fakenem, tohle nemám šanci. To je vedle. Oh, dobrý, stihli jsme to. Pořád vedeme 2-0. A tohle není vůbec dobrý. Jako já mám 12 boostů, co mám dělat? Backboard, pěkně. To je vončo. To stíhám, let's go, jsme rychlejší, vezmeme ten velký boost a teďka je to situace, já proti, nevím jak se teďka jmenuje, ale já to misu, fakeu na svého teammate, tak tady dává, let's go, syne, pěkně, synečku, pěkně. Hej, vončo. Počkej, oni livou. OK, tak to bylo až moc easy, to jsem nečekal, 3 minutky času zbývaly, no a my bereme win, já si nestěžuju, takhle by byl každý zápas, tak je to pohodička. Haha, GG teda no, synku. Pohodě. OK, zápas číslo 2 a máme tady Viliho a máme v týmu Mordisiu, OK. Má tournament winera, ale pouze jednou. Uvidíme, tak jako zahrát by něco měl. Podberem hlavně ten jejich velký boost, aby jeden z nich neměl boost, pacha máš to, že jo. Jsme se bumpli, to bylo unlucky. Nevadí. No pojď tam, já tam nepůjdu. Di Maria, to mě bituje. Ne, nebituje. Půjdeš tam hezky. Oh, to je awkward pro něj, stíhá to, nestíhá to, nevadí, to je moje. Je daleko, to bychom měli stihnout, aspoň ten blok. Náš tým by se o to měl postarat. Wow, počkej. Tady byl typ docela speedy. Tohle je na nikoho, ideál. On je dalš dozadu, nice, takže teďka máme čas. Ty vole, já jsem nečekal, že tohle fakt vyjde, ale to fakt vyšlo. Let's go. Jako. Věděl jsem, že nemám jinou možnost, než teda takhle před sebe, no. Takže doufal jsem, že to nějak hitnu a ono se to fakt stalo, ale upřímně jsem čekal, že to bude spíš tyčka než gól, ale tak když je to in, tak nebudu nic namítat, jako jsem spokojený, že jo. Open branka. Druhá, nic, to nebyla open už, jo, klid. To jsem trošku posral. A on to taky posrali. Nahoru.
Posrali to, dobrý. Jsme si kvít na ty příbranky. Tohle počkáme v bráně. Ne, on jel semka. No, to už nestíhá. To bude bomba. A dává to na druhou stranu, tam je Willy. To ne, nestíhám. To je v pohodě. Zkusíme air dribble. Ale on letí se mnou, a mě stejně nevyšel boost, takže z toho by stejně asi nic nebylo. Každopádně Mordy si asi může dát golíček. No, tak to proti Willymu ani hovno, koukám. Počkej, to byla nebezpečná střela. Oh, můj boost! A můj život je v koncích. Nice, Mordisio, let's go, pojď ještě. Nevadí. Ty bo, rychle. To bylo... jak jsme tam pinčnuli, to je škoda. Škoda, ale bylo to asi stejně před bránu, moc přes tu bránu, takže by asi stejně nestihl hůl, když to bylo za touch. Budem to muset chytat, ale to jsem uspěchal, můj teammate to měl úplně v klídečku. Mám ostat boostu, počkáme si, co s ním vymyslí, Willy. Pojď, Willy. Oh, no, to bylo v pohodě. Nice, dobrý. Nestihl to podržet. Vystřelíme. Oh, já jsem to chtěl jenom svést po té střeše. Bohužel. Otočíme to. A nemám boost na blok. A jenom Willy poslední. Dobrý, tak ten to zahrál na výbornou. Tak já jsem myslel boost. Jsou taky dobrý, ty vole. Počkám na backpost, to je důležitý. Teď můžu jet. Nice, ideální. Tak. On to nejel. To stíháš, Mordisio, dobře. Kamo, ten balon se pohnul. Pohnul se, měl jsem to. Tady se byl hrozně pomalu. On se tady Willy přetačnul a Mordisio to nám nemohlo brát, no. Nevadí, nedá se nic dělat. Měl jsem tam jednu open branku, kterou jsem měl dávat. No, bohužel. Bohužel to nevyšlo. Tak, pojď. Tak, clearneme to. Jaký pinch, ještě s ním jsem to pinchnul, paráda. Ideální kill, typku stíháš to? Škoda, zkusím tohle vystřelit. Co to je za střelu? Kámo, to mohlo být tak nice. Bohužel no, ten touch nám úplně nevyšel. Nebyl boost. Tak to bylo takový na hovno. Odevzdá. A to přebereš to? Necháš mi to, děkuju. Je tam guys. Jako bál jsem se toho druhého, že to ještě vyšpetne. Ale prošlo to tam. Krása. Jako měl to těžký no, to bylo na poslední chvíli, asi počítal s tím, že to Willy nějak hitne, že to nějak zablokuje. To je můj pokus. Oh, ty vám muselo pinchnuli k ním do brány, to by bylo super. To by se mi moc líbilo. Ale bereme naše vedení na naši stranu. Nevím, co jsem teďka řekl, ale tohle je dobrý angle. Když to vypálíme dobře, ale Willy je ready na té čáře. Shit. Nevadí, vedeme minutka a půl do konce, musíme to podržet. Ne tak, no tak, kamu? Jako bylo to docela slow, musím uznat i já, jako jo. Jakože teďka, mohlo to jít do mojí brány, jo, to jako žádná, to bylo docela těžký hit a zbytečně jsem si to udělal těžší, no. Jsem prostě odsaz, tohle je přes pacha na tenhle challenge, ty vole. Dám to na druhou. Pojď, je to tvoje, kámo! No, to je moje, Willy to stíhá nebo ne? Já to nechám na svého teammatea, to má Mordisia. Nemá! Budu to muset zase brát já. Já jsem možná dal až moc těžkou úlohu. Potřebuji Kimi. Tak, přijedu to na svýho. Vám prem ho. Nevadí, dobrý challenge. Máš open Mordisio, jestli to nedáš, tak skončil. To je vůl. Jako vyhrál jsem mu, fakt jsem mu věřil. Neumřeš ten druhý, že ne? Dobrý, má to. Jsem se bál, že nás vyjebě oba dva. To byl dobrý play docela. Má to, proč jdete u dva? Chlapci, proč jdete dva? Ty vole, před ten boost? tohle měla být pohoda. Pokud se něco nevysere, Mordisio, že ano. Ale ty bys to měl v pohodě dropnout. Dobrý, až na tu freebranku, co ten týpek mysnul, tak zahrál docela dobře. Ale GG, já myslím, že v pohodě. Tak jo guys, díky moc, že jste koukali, tohle byly teda dva zápasy v naší sérii Road to Supersonic Legend a doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, nezapomeň hodit like, popřípadě odběr pro další videa a
Doufám, že tuhle sezonu už zvládneme, takže díky moc, že jste koukali ještě jednou a uvidíme se u dalšího videa. Čus.